Terčino údolí u Nových Hradů nese jméno Terezie Bukvojové. Hraběnčinu myšlenku vybudování přírodního parku uskutečnil její manžel Jan Nepomuk Bukvoj v roce 1756. Dnes tudy vede naučná stezka v délce 5 kilometrů. Pokud se po ní vydáte, seznámíte se ve 14 zastaveních s místními zajímavostmi. Park byl osazován exotickými dřevinami. Najdou se tu cypřišky, borovice vejmutovka i daglaska. Pohled na vodopád na říčce Stropnici, uměle vytvořený v 19. století, je pro mnohé návštěvníky vyvrcholením procházky. V areálu jsou také stavby, které panstvo využívalo k odpočinku. Z modrého letohrádku strženého povodní zbývají už jen ruiny. Dodnes dochovaný je objekt malých soukromých lázní, zvaný Lázničky. Jedna z turistických značek vedoucích údolím vás přivede až ke tvrzi Cukrnštejn. Pozdně gotickou tvrz postavil v letech 1488 až 91 Vilém Pouzar z Michnic. Dnes je Cukrnštejn v soukromém vlastnictví a návštěvníkům není přístupný. Majitel tvrz postupně rekonstruuje. Lokaci si oblíbili filmaři, a tak nemusíte litovat, že se sem nepodíváte na vlastní oči. Cukrnštejn uvidíte třeba v nějaké televizní pohádce. Cestou mezi Novými Hrady a Třeboní leží Červené blato. Tato přírodní rezervace nabízí návštěvníkům neobvyklou prohlídku rašeliniště. Rezervace byla vyhlášena již v roce 1953 a dnes je chráněno celkem 331 hektarů. Rašelina se tady těžila od roku 1774 až do začátku 20. století. Využívala se především k topení v nedaleké bukvojské sklárně, kde se vyrábělo černé hyalitové sklo. Po Červeném blatu vede stezka v délce asi 6 kilometrů. Velkou část trasy půjdete po dřevěných chodnících. Cestou rašeliništěm natrefíte na rostliny typické pro podobné místo. Rašeliník, vřes, brusinky, borovici blatku, ale i klikvu nebo rojovník bahení. Tvrz Žumberk mezi Trhovými Sviny a Novými Hrady se nezdá při příjezdu do vsi nijak pozoruhodná. Ani žádný slavný pán tu nesídlil, ani významná bitva se tu neodehrála. Nejprve si všimnete původně gotického kostela svatého Jana Křtitele a pak, pokud dojdete pod hradební zdi na břeh jezera, vás čeká mimořádně malebný pohled a pocit, že toto místo má svého neopakovatelného ducha. Tvrz byla nejprve kamenná, gotická, vystavěná koncem 15. století. Během 16. a 17. století úpravami vznikl renesanční zámeček. Pravděpodobně v letech 1612 až 1618 nechal nový majitel žumberského panství Theobald Hock tvrz i historické jádro vesnice obehnat hradební zdí se 6 baštami.